Ahoj přátelé, zdraví vás hladový turista. Dneska musím udělat takový trošku pre-intro, protože to, co dneska uvidíte, mi věřte, že jste ještě nikdy neviděli. Rozhodně o tom nenatočil žádný český youtuber na český YouTube žádnou recenzi. Já jsem si zarezervoval pokoj v nejhůře hodnoceném ubytování na českém Bookingu. A to, co jsem tam viděl, tomu jsem nemohl věřit. Maštal, prasečí chlívek jsou proti tomu luxusní 10hvězdičkový hotely. Prostě to jsem v životě ještě nikde neviděl a sjezdil jsem fakt jako toho spousta. Vydržte do konce videa, protože tohle stojí za to. Já vůbec nechápu, jak někdo může tohleto nabízet. Pojďme na to. Ahoj, zdraví vás hladový turista u nového videa. A nebo slunce v duši, pokud ho nemáte teďka v létě na obloze. Ještě jste mi nedali odběr na můj YouTube kanál, udělejte to prosím teď hned, jděte dolů pod video, klikněte na tlačítko odebírat, u zvonečku si nastavte odebírat vše, aby vám žádný moje nový video už neuteklo. No a já se dneska nacházím v pražských Holešovicích. Tam někde za mnou se nachází celkem velká nebo dlouhá ulice Jankovcova a konkrétně v čísle 31 by se mělo nacházet celkem zajímavý ubytování. No, celkem zajímavý. Mělo by to být něco jako prasečí chlív, maštal nebo něco podobného. Aspoň z recenzí to je tak patrný. Nedaleko je ulice Jateční, tak možná na ty jatka z toho prasečího chlívku budeme mít blízko, i když jsem se domníval, že ty jatka v Holešovicích už dávno skončila. No určitě to znáte. Jedete na nějaké místo, hledáte ubytování, otevřete si třeba booking.com, najdete si to město nebo místo, kam jedete, tak jako já, který šudlí každou korunu, si to seřadíte od nejlevnějšího a hledáte prostě nějaký soukromý pokoj, který prostě není smíšený s dalšíma 20 lidma a hledáte, co rezervovat. No a takhle jsem to udělal já tady konkrétně v Praze. A první nesmíšený pokoj, který mi tam zaujal, za 499 korun na noc, píšou tam celý apartmán 20 metrů čtvereční, byl nějaký chill house hostel, nebo tak nějak se to jmenuje právě tady. No a ty recenze mě fakt zaujaly. Co recenze? A ty fotky, no vlastně všechno mě tam zaujalo. A hodnocení 3,3 na Bookingu je fakt bída. Pojďme se podívat na ty recenze, který tam ty zákazníci nebo ty turisti, kteří už tam byli, napsali. Naděžda České republiky tady píše: hrozné ubytování, pokoj ve sklepě, bez okna, špína, už nikdy víc. Kračmar České republiky píše: jako z hororu i obsluha. Nic nedoporučuji se vyhnout tomuto místu. Větší hrůzu jsem neviděl ani v arabském světě, k plné dokonalosti chyběl hmyz, nebo jsem ho nepotkal. Vše stačilo se podívat pod postel, jestli to tak lze nazvat. A tady přikládá fotografii nějaký pneumatiky pod postelí a nějakého hrozného bordelu. Libor z Norska píše: nechápu, jak taková díra může být vůbec na booking.com. To tam zrovna můžou nabízet prasečí chlív. Už jsme u toho. Jako pozitiva absolutně nic, jako negativa všechno. Kantorka z Polska píše: je to hodinový sex doupě. To zní zajímavě. Líbil se mi výraz obličeje majitele, když jsem požádal o čisté ložní prádlo. Vypadal, jako kdyby ho právě profackoval. Požádal o klíče, aby mohl vyměnit povlečení a já mu je dal. Takhle už tomuhle místu nic nedlužím. Šel jsem si najít normální a čisté ubytování. Můžou si nechat peníze jen za to, že si prohlídnu tohle mimořádné místo. No to chceme. A jako mínus tohle je šílená, špinavá, páchnoucí překližková jeskyně s přepážkami přepážkových kojí, každý pokoj má na podlaze madraci, žádné police a sprchový kout, co už jsem dlouho neviděl u klízečků. Je to v podstatě plesnivý, smradlavý palác soulože. Všechno je špinavé, když jsem použil sdílené na toaletě, má v řezu přivítala hrozná špinavá nádobí. Toto místo by se dalo snadno využít jako kulisa pro rekonstrukci Dantova pekla. Děkujeme za jedinečný zážitek. Tady Hypernavis z Turecka píše: místnost byla pro zvířata, ne pro lidi. Tady Hovhanes z Polska: velmi špatné. Jasné, že je to levné, ale stěny jsou z překližky ve sklepě, kde za 3 stěnami naříkají nějaké ženy, všude je zápach a špína. Doufám, že tam nikoho nevězní.
Bajbak z České republiky píše, zrušili jsem to, protože je to tam hrozně špinavé, smrdí to, všechno je rozbité a ještě mi nevrátili peníze. Je to tam prostě hrozné, je to perfektní místo pro bezdomovce. Krole z Polska píše, je to katastrofa, je to špinavé, všichni kouří cigarety, všude jsou opilí zákazníci, kteří v noci bouchají na dveře a nedoporučí to, jsou tam štěnice. Mario z Chorvatska, nepřál bych to ani svému nejhoršímu nepříteli, doupě prostitutek, zločinců, migrantů a bezdomovců. Líbilo se mi, že jsem vyvázl živý a nenakazil se nějakou vážnou infekční nemocí. A tady někdo z Ukrajiny píše, na tomto hostelu není nic, co by se dalo líbit a obecně je život nebezpečný. Měl by být dávno zavřený. László z Maďarska, zdá se mi, že krysy žijí v lepších podmínkách. Po tom, co jsme viděli, jsme se tu nezdrželi a našli jsme si jiný hotel. No, vypadá to jako ubytování snů a já, když jsem hledal na YouTube nějaký podobný video z České republiky, kde by se hodnotil nějaký nejhorší hotel nebo ubytování, nic takového jsem nenašel. Vážení přátelé, sledujte tohle video až do konce, protože já jsem hodně moc zvědavej, co tam objevím. To na internetu nemá obdoby, tohle video. Na sebe jsem si vzal takový pracovní oděv, který když pak přijdu domů, tak okamžitě hodím do pračky, zapnu nějaký prací program na 90 stupňů a všechno ze sebe vyvařím. Možná si ještě vezmu na nohy kroksky, abych je prostě hodil do nějakého roztoku se savem a všechno prostě dezinfikoval. Jako, nemůžu říct, že bych se tam těšil, ale jsem hodně zvědavý. Ale bojím se, co tam uvidím. Radši se půjdu ubytovat trošku dřív, abych tam nepřišel večer za tmy, protože tam podle recenzí se dějou nějaký nekalý věci. Tak pojďme, jdeme se tam podívat, co bych pro to video neudělal. Jestli se mi něco stane, prosím vás, Jankovcova 31. Ale vy to video vlastně uvidíte jenom, když budu živej. No, to je jedno. Když náhodou někdo tuhle kameru najde a hladový turista už nebude žít, Jankovcova 31, tam jsem. Asi zazděnej, naříkající za 3 stěnama. Jdeme na to. Tyhle, není to, co si myslím, že to je. Tyhle, je to ono asi. Jankovcova 31, San Pauli, kabaret, tyhle. Ty vole, je to ono. Hele, já jsem přemýšlel, jak natočit ten úvod do toho ubytování, protože jak bylo patrný z krátkého videa, který jsem natočil, nebo prostě z té fotky, tak prostě jsou tam nějaký zamřížované dveře, taky to tak prostě bylo. Já nakonec jsem prostě aspoň pustil nahrávání zvuku na mobilu, protože samozřejmě byli tam 2 chlápci, takže asi s kamerou by to tam nedopadlo úplně dobře, divili by se, proč je natáčím, možná bych dostal ještě přes pusu. Každopádně uvidím doma, jestli ten zvuk bude kvalitní a pustím to sem. Každopádně ten úvod vypadal asi tak, že prostě přišel mi otevřít pán, mřížovaný dveře do toho kabaretu. Ptal jsem se ho, jako co tady bylo, že tady nějaký kabaret, on říkal, že jo, že bohužel už je teda zavřený. Bar úplně vybydlený, tam prostě jen prázdní flašky, na baru prostě 2 přetýkající popelníky, samozřejmě všude smrdili cigára. Pak jsme šli teda dolů přes nějakou chodbu, kde mi ukazoval tady jeden záchod, šli jsme po schodech strmých dolů do sklepa, prostě, kde mi ukazoval tady druhý záchod, že mají nějakou havárku někde ze sprchou a že ten pokoj, ve kterém já mám bydlet, tak tam před chvilkou odešli nějaký 2, kteří to tam prostě zaneřádili. Já jsem je viděl venku, prostě nějaký páreček, asi pochybnej, prostě si tam šli užívat nějaký romantický chvilky. A vůbec nevím, proč mi to ten pán ukazoval, když to neměl uklizený. A otevřel ty dveře, samozřejmě ten sklep, všude překlišky na zdech. Jo. Otevřel ty dveře, já jsem se vám poblil. To je šílený, prostě. Smrád, peřiny, to, já nevím, jestli tam byl nějaký enona, ještě prostě jako úplně mi z toho zle. Vylhal jsem se teda, že mám nějakou schůzku, že přijdu za 2 hodiny. Říkal něco jako, že to tam už bude voňavka. Mě se tam nechce prostě. Já hlavně se budu muset jako nějak zase vylhat z toho, až pak jako půjdu pryč
a ty klíče budu muset vrátit, že jo, přes ty mříže, jako na tom klíči od pokoje jsou ty klíče od té mříže, ale prostě ty klíče při tom odchodu z ubytka musím vrátit. Nechci ji mít samozřejmě u sebe, nebo jim posílat poštou. A tak to budu muset nějak vymyslet, nějaký příběh, jako proč jsem tam jako necelých 10 minut a zase s báglem jdu pryč, jo. A nevím, mám teďka prostě teďka 2 hodiny na to zapřemýšlet, dojít do lékárny pro něco na žaludek, 4 litry sava a prostě dezinfekce na celé tělo. Ještě jsem si vzal ty kroxy, protože to snad všechno vyhodím, to, co mám na sobě potom. To nemá v období. No, ale dal jsem se na to, tak to vrátím se tam, no, prostě natočím to a za cenu toho, že vezmu nohy na ramena, otevřu si ty mříže a hodím to tam prostě na zem, ty klíče a uteču, tyjo, prostě to je... Nechci se mi proč, tyjo. Dobrý den. Je ubytování? Ano. Dobrý den, mám booking, rezervaci, je to tady? Ano, je. Na jméno? By byl nějaký kabaret tady? A už není, nebo je? Ne? Pomilka. Jak jste z toho udělali ubytko? No, tak za ty prachy je to dobrý. To bych tam, když teďka odcházel, nechali bagel, tak já jsem to musel vyfotit a ten to. Takže budu muset vypravit. Jestli nevadí, že budou klíče později, nebo jestli pěcháte? No, já bych si na chvilku sednul a pak půjdu ven, já mám schůzku ještě odpoledne, tak bych vám to nechal, abyste uklidil potom třeba. Nebo? No, ne úplně to se neřádili. To je jako úplně sajgon. Jo, takhle. To je úplně sajgon. Já jsem teď jsem poslal šéfům ty a tady byly nějaký krasota. Já od rána jsem scháněl nářadí. Jo. Tak možná přijdu teda později, teda asi. Já se omlouvám za ten den, že on je kolik je, no, půl třetí. No. Ale oni odcházeli a já jsem až teď se k tomu dostal, že tamhle máme havarku na tom na sprcháči. Jo. No tak jsme tady. Krásný hnízdečko lásky. Píčo, ten smrad je tady neuvěřitelný. Smrdí to tady plísní, ale jako fakt šíleně. Takže za těma zdma to bude teda pěkný. Pěkný zrcadlo. Ty vole. Fuj, pexl. Ale prej mám all inclusive sprchový kout. No. Nádhera. Tady jsou takový pozůstatky. Vypadá to jak myší hovno. Což vlastně je i tady. Tyhle, nevím, co to je. Zásuvka se prý vypíná vypínačem. Ty vole. Co je tady to na té madraci? Tak to je fakt prvoodvážný tady to. Ale tady to pení, to je zase fajn. To je jediný odvětrávání asi. Ty vole. Tady je prakticky ramínko. No do vyšáky, no. Je to tady úplně šílený.
Nechci moc křičet, protože na chodbě je někdo, kdo tam asi spravuje ten nefunkční záchod nebo sprchu. Do čeho jsem se to zase zamočil? Je tady naprosto nedýchatelno. Nedýchatelno. No já trošku povotáhnu tu, tady se nedá vůbec dýchat, povotáhnu tu peřinu. Dal jsem si na to rukavici, protože na to šát nebudu holýma rukama. To je smrad. Je to na tom obraze. Vidíte, no. Ty vole. Nějaký bordel tam je, no. Docela nějaký takový. Tady jsou ještě nějaký fleky, nebo co? To zamaskuju zpátky. To jsem fakt odvážný. Tak nic, půjdu spát. Dobrou noc. Byl jsem od Helsinek až po Hongkong, ale tohle jsem nikde neviděl. Ale fakt jste si mysleli, že jsem tam přespal? No, jsem docela velký blázen, ale ne takovýhle velký magor. Je mi z toho zle od žaludku. Bylo naprosto příšerný to ubytování. Hele, jestli děláte někdo v nějaký branži, hotelnictví, prostě ubytování, napište mi schválně do komentáře, jestli je tohleto normální, jestli na tohle neexistuje nějaká regule, že prostě to tam nesmí smrdět, být tam plíseň, tam byly nějaký asi NOna prostě od krys, já nevím co, to, na to ramínko bych si nedal ani boty, prostě fuj, štítil jsem se úplně všeho, nedalo se tam dejchat, smrděla tam plíseň, zatuchlo. Strašný prostě. Natočil jsem tam těch pár záběrů, něco jsem si vyfotil a pelášil jsem od toho na té recepci. No. A tam jsem se vymluvil, že prostě se jdu nadechat čerstvého vzduchu, dal jsem jim tam klíče na pult a pelášil jsem pryč. No a na tom Bookingu, víte, proč to má 3,3? No, protože poslední 2 recenze tam dala nějaká střihavka, jednou v květnu, druhou v červnu. A píše tady naprosto výjimečné. Jo? Pokud hledáte opravdu levné a přitom solidní ubytování, tohle místo mohu jedině doporučit. Cena 500 za pokoj. Pro 2 osoby na 1 noc je v dnešní době téměř neuvěřitelná. Přitom vše bylo čisté, útulné a naprosto odpovídající ceně. A v té druhé recenzi taky ubytování jsme navštívili už podruhé a znovu naprostá spokojenost. Za cenu 500 Kč na noc je to opravdu skvělý poměr cena-výkon. Čisté, útulné a pohodlné. Čisté, útulné. Prosím vás, je vidět, že asi jsme každý opravdu jiný. Já si čistotu a útulnost představuji úplně jinak. Ještě mi něco začalo svědět. No hele, jdu se teďka naložit asi na týden do Sava. Máte nějaký tip na nějaký skvělý zase ubytování, kde můžu strávit fajn odpoledne, když ne celou noc? Napište mi to do komentáře, třeba se tam vydám. No, ale jdu si napustit tu vanu s tím Savem. Dejte mi odběr, sejte dolů pod video, klidně na tlačítko odebírat, u zvonečku si nastavte odebírače, aby vám nic neuteklo, ani takovýhle hezký videa, který pro vás točím z naprosto nádherných míst. No a při dalším videu s hladovým turistou, ahoj.